lidičky, teď si budeme natáčet první díl Bohatá rodinka a my jdeme na to. Čau, mámo. Jak to, že dneska jde ve škole ples? Dneska, to je až zítra ten ples. Ne, to je za týden. To je zítra ten ples. Je to za měsíc. Dobře, tak to je za měsíc. Ale když to je za měsíc, tak proč potřebuješ ty... Já nejdu tam, já tam nejdu. Víš co? Já pro tebe udělám překvapení. Běž už spát. Ježíši Maria. Aby ses, no, nebudu to radši říkat. Co jsi prosím řekla? Opakuj to. Budeš radši jít, protože se teď budu převlíkat. Už jsem si vytáhla právě oblečení. Hotovo. To si pro kartáček. Tak tedy si dneska mám použít elektrický nebo tamten? Elektrický. Tohle. Fuj. No, nastavím se budíka, protože je škola zítra. Na 5 ráno potřebuješ si jít zaběhat. Ježiši Maria, nemyslíš? Když jsem až hubená. To mi je jedno. Běž, budeš si se mnou zaběhat. Jo, hotovo. Tam se nepokakal někdy. Přestaň. Jo? Právě si tam teď dávám mobil. Čau. Mm. 9 hodin. Akorát jít spát. Ach jo, aspoň si pustím tu uklidňující hudbu, když tak. No. Když mi dala dneska se naučit tu hvězdu. Mami, je to jde. Víš, jak jsem ti říkal o té hvězdě? Co? Víš, jak jsem ti říkal o té hvězdě? Ježišmarja. Ježiš. Mami, jsi v poho? Ježišmarja. Tak běž, že jdu spát. Jedu si nastavit tu uklidňující hudbu. Jo, mama. Uklidňující hudba. Když to... Tak no. Ach jo. No, pustím si to, no. A vy můžete taky. Pro bytové... You were the shadow to my light. Did you fear us? Another star, you fade away. Tohle se mi líbí. Už to ukážu. A já to mám na ples. Jsem hlavní hvězda, protože jsem ta princezna. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monster's running wild inside of me. I'm faded. Can you see me? I'm faded. Už to stačí.
Ach jo, no tak dobrou noc. Mami, roztáhni. Jo. Co to sakra je? Počkej, já jsem nejedla. Mami, ty jsi mi zapomněla udělat jídlo. A jako co? Můžu aspoň to jabko? Tak si ho vem. Banán je lepší. A já to řešit nebudem. Tak, jdu si lehnout. Ach, jo. Lidičky, promiňte, to byl můj starší se brácha. Ten mám nám. Prostě musím mít budík na to. No, nastavím si to na 6. Nebudu vadit. Doufám, že zas spí už. A než zas sedí na mobilu. Ale jakože fakt spím, jo? Já fakt spím, lidičky. Ale doopravdy. Víš co? Já ti tu radši budu hlídat. Ale nohy. Jak se máš? Co to? Jak se máš? Mami, co mi to... Zase na mě koukáš. Čau. Čauky. Mami, já jdu otevřít od tebe. Kdo to je ale? Mami. No dobře, no. Co jí na to řeknu? Za to? Co je? Jak se máš? Docela dobře. Víš, že už jsou 3 hodiny ráno a za chvíli jsou 4. No, už jsou 4. Takže ještě spát. No, běž spát, jo? You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where Co are you děláš? now? Hej, vstávej, co děláš? Where are you now? Co to? Co děláš? Spím? To určitě, když jsi tu tančila. Co? Jo, tančila No, jsi. když jsi mě už zbudila, vypnu si ten budík. Jdu se převést. No, běž se převést. To ti gra. Lindo. Já jsem Klára. A to jsem si dala, aby jsem si mě nerušila. Aby se vylekala. Totiž no. No, vyčistím si zuby. Chceš dneska do bazénu? Ne, když musím zase běhat. Tak se mi to Ble. líbí.
Kdo to brečí? Ty mami brečíš? Ne, to je ten jeden človíček, víš? No, ten. Mami, co je? Mami, No, já jsem si ty šaty objednala domů, aby jsem si je vyzkoušela. je to zaplacené? Ne. Já jsem si to objednala, aby jsem to vyzkoušela. Můžu? Počkej, já si to teď musím vyhledat. Počkej, mami. Tak Počkej, já si je oblíkám. Musím se dát pod tu podprsenku. A to. Takže, počkej. Musím si pod to něco dát. To byly jako, já jsem byla malá, tak šaty jsem taky měla. No, ale to nejsou ony. Byly podobné. To nejsou ony, já jsem si jen schválně vyzkoušela, to jsem ti sebrala z tvojho šatníku totiž. Já jsem to říkala. Tak, OK, tak si je ne. Ne, já chci dám ty, co jsem si koupila. Ne, měj ty, co jsi chtěla. No, které jsem chtěla. Mami. Ano. Ty šaty se ti budou líbit, já jsem ti neposlala ty přesně, ale ty se ti líbí už dlouho. Ježiši Marie. Co? Jsem v tom jsou- tlusta nebo ne? Oni jsou nádherné. Kde máš Mami? toho kulíra? Jdu ho zaplatit. No? No, on je v tom tému. Ale mami, můžu dneska zůstat doma? Prosím. Budu hodinu běhat na páse. Já nechci, aby si běhala hodinu. Jdeme do kina. Dobře, ale převleču si ty šaty, protože dám si jiné šaty, které nosím, když jdeme někam důležitě. Mami, když jsem ta bohatá rodinka, tak musíme být hodně krásný. Chápeš, mami, ne? Jo. Když teda jdeme do toho kina. No, nevím, co si asi dám. No, mami, No, neřeš, co budu mít na sobě, jo? OK. No, a mami, ty šaty se ti budou asi líbit. Dobře. Ještě si k tomu dám od babičky náhrdelník, který ho mi dala. Nebo já jsem to neukradla. No. Už jdu. Počkej, chvilinku. Mami, ty taky chvilinku zjistila jsem, že ty šaty nejsou vůbec pohodlné na chození. Dobře. Chápeš, ne? Jo. Ty šaty budou tyhle. Už jdu. No, ale víte, co, já si musím ještě jenom učesat. Mami, No. a víš, jak jsme
Je to, tak se tam vyhlašuje nejkrásnější holka. A víš, jak jsem ta princezna, protože mě vybrali No, na ten průvod. no. Tak já si myslím, že mě vyberou, když jsem ta princezna na průvod. To je pravda. To můžou. No, že jo. Dobře, tak můžeš už. Ty šaty se ti budou líbit. A moje? Co nádherný. Tak. No, já si takhle nebudu špinit své šaty, co myslíš? Pojedeme bogatým. No, jo. Tak jdeme do toho kina. Ahojte lidičky, to jsem já, vaše princezna roku. Co mě zvolili ve škole. Takže doufám, že se vám budu líbit. No, děkuju. A ahoj. No mami, tak to musela jsem vyfotit, tam to hoří, to hoří. To je tak slavnostní. Oni vždycky to zapalí, když se něco Počkej, děje. já si to vyfotím. Hotovo. Ach jo. To není kino. Kino je mimo město. Ne. Mami, nemyslíš, že to jdeme špatně? Ne, já si potřebuji mít auto. Aha, a co kdyby jsme místo toho kina šli do té herny, abych si nacvičovala ten tanec? OK. Ještě natankujem. No, a vy mimochodem lidičky, to mluvím k vám, že my vždycky natočíme každý den jedno video s mojí kámoškou. No, mami, dělej. Za chvíli bude hotové. Tak, můžeme. Mami, jeď už. Jo. Tak, pojedeme do herny. Teď zaboč k tomu obchodu. Ježiš, já to nerozšlapeš. Děkuju. Já musím cvičit tady. Takže pustím si tu moji hudbu. Hudbu si pustím svoji. Tak. Už párkrát se mi stalo. Ach jo. Lidičky. Já jsem svoje nejlepší pohyby udělala. Tak. Doufám, že se vám to bude líbit. No. A my tu... Jdeme na to. No, lidičky, my jsme vám chtěli říct, že my už končíme videjko. No a dáme ty lajky, odběry a jak to bude 200 lajků, tak natočíme další část. My se s vámi loučíme. Ahoj!